máme Arletku, našeho maskota, který nám letí do světa. Já jako včelář jsem se propůjčil tedy k tomu, že jsem ve včelářském tady, aspoň na chvilku, jestli to vydržím. Myslím si, že to přirovnání k tomu včelímu společenství by se dalo klidně vysvětlit tak, že tento dům, který stojí za mnou, je v podstatě jeden velký úl a z toho ty včeličky vylítly. I tady byly vajíčka, který nakladla maminka nebo matka a který se oplodnili a ty včeličky vylítly do světa. A teď tady se vlastně na tom našem areálu učí těm všem dovednostem a když splní všechny ty dovednosti, tak je můžeme prohlásit skutečně za šikovné včelky a můžeme je pustit už kamkoliv, můžou sbírat plody tohoto světa. Ta klinika je šťastně postavená, je v malém městě, ale podnikatelsky to není špatně. Lidi k nám jezdí ze všech možných koutů světa. Máme i děti na Novém Zélandu, v Austrálii, v Americe, jenom v té Antarktidě stále ještě nemáme. S nadsázkou řečeno. Ta budova, která stojí za mnou, je úžasná v tom, že je prostě poctivě stavěná ve 34. roce pro podnikatele Josefa Dostála, který tady v Kostelci se hodně zasloužil o rozvoj města. Měl tady továrnu pro na řemínkovou obuv a co je důležitý pro mě, měl stejný monogram, jako mám já, Jiří Doležal, Josef Dostál, a ten monogram je ve štítu tohoto domu, takže jsem si říkal, když jsem jezdil kolem, že by bylo milé, abych takový dům vlastnil a provozoval tady kliniku, tak se mě to splnilo, ten sen. A tohle jsou další splněné sny, že vás tady takhle vidím, že vidím zdravé děti, a že si užijeme i přes ten mírný deštíček to krásné odpoledne. Nakonec ty balónky, které tady zlétnou, doufám, přes ten deštík, budou také tak jakýmsi svědectvím, že vy jste už to řešení našli a ti, kteří uvidí ten balónek, tak si třeba dodají odvahy a přijdou za náma a my jim pomůžeme. Za chviličku vás přijde pozdravit pan Kinský, který je zároveň starosta města, a můj soused tady odvedle, máme společný plot. A já doufám, že nám to pomůžete sníst a vypít a že si prostě to odpoledne užijete a že ty děti tady budou mít úžasné z toho zážitky a přijdou zase a budete jezdit i opakovaně. Takže ještě jednou děkuju, že jste přišli a děkuju také za to, že neodejdete s tímto deštíčkem. A všem zdar a mám z toho upřímnou radost. Thank you.
Že jste všichni přišli. To jsem rád, že na vás vidím. Já jsem přišel se na vás na všechny podívat a všechny vás samozřejmě pozdravit, protože pro mě jako kostelského starostu a hlavně občana Kostelce, který bydlí tady nedaleko, tak je sousedství této kliniky jsem šťastný, že tu je. Jsem šťastný, že můžeme s panem doktorem svou sousedit. Že o něm mohu mluvit jako, to je můj soused. A že dělá to, co dělá. A že díky jeho a jemu a tomu místu je tady dneska setkání, díky máte jedno společné. Ten věc vám vůbec nevadí. Že jste šťastní, že jste bohatší o své potomky a to je pro vás to, proč jsme na ten svět přišli, abychom tady něco zanechali, aby to po nás někdo zbyl, aby to někdo po nás zůstal, aby to, co je v nás dobrého, pokračovalo a to, co je v nás nedobrého, to jako rodiče prostě zašlapeme. Takže vám přeju, ať se vám vrátí. Pane doktore, vám mám tisíce díky za to, že jste, za to, že děláte to, co děláte a za to, že vás mohu s hlubokou úklonou nazvat mým dobrým sousedem. Děkuji.